Vidíte tu horu? Viděli jste ji? Tak já vám o ní povím bajku, pohádku. Jmenuje se Hoře, pana hoře, nahoře, nahoře, hoře. Pohádka je následující. Před dávnými a dávnými časy přišli lidé do míst, kde se rozhodli usadit. Nad nimi pnula se hora. Dlouho říkali hora, nedali jí název. A tak se pro tuto horu vžilo označení hora. Když se řeklo hora, dole na úpatí ve vesnici vždy věděli, že je to tato hora a žádná jiná. Lidé tam byli pracovití, dělní a příliš nebádali nad složitými otázkami bytí. Až do doby, kdy se tam objevil pán, jehož hlavním životním tématem bylo hoře. Tedy bol, tedy smutek, tedy melancholické rozjímání nad podstatou života, kterou nežil, ale kterou pitval, i řekli mu obyvatelé. Ty jsi muž, kterému budeme říkat hoře. Bol, smutek. Ne, že bychom tě neměli rádi, ale víš, ty tady pořád táhneš nás ostatní dolů. Víš co, bratře? Seber se, milej pane hoře, a jdi nahoru, nahoru jménem hoře. Není vyloučeno, že tam přijdeš na smysl života. A my, prostí lidé, v radosti a v respektu vůči Pánu Bohu, tady zatím budeme žít v potu své tváře, obdělávat půdu, vytvářet chléb, lásku a potomstvo. No, teď už chápete ten název. Hoře, pana hoře, nahoře, nahoře, hoře. No, a ten pan hoře, na té hoře, on tam sedí pořád. Jestli na to už ovšem nepřišel. A teď se stala fakt legrační věc, protože já jsem tady něco objevil. To jsou brýle pana hoře. Takže přátelé, tohle je jasné potvrzení přítomnosti pana hoře. Ale já bych to viděl jako dobré znamení. On si prostě uvědomil, že se na svět kouká tmavými brýlemi. To jsem tam fakt nenachystal, to tam teďko bylo přesně v této fázi povídky. A on si ty brýle sundal a možná sešel z hory hoře na druhou stranu. A míří dál, ale už to není pan hoře, ale pan radost. A to může být každý z nás. To je bajka o každém z nás, protože v každém z nás je i pan hoře, i pan radost. A samozřejmě sestřičky milé, i sestra hoře a sestra radost. To je všechno, co jsem vám tady nahoře na kryváňské části Malé Fatry řekl. To je všechno.